Ve studiu ČT24 další host Petr Herian, ředitel společnosti Newton Technologies. Dobrý večer. Dobrý večer. Souhlasíte s tím, co jsme slyšeli v příspěvku, že lidem se příliš nebude chtít mluvit s mobilem a že tedy tato technologie se bude mezi lidi dostávat pomalu? Já si myslím, že pokud někdo vyzkouší technologii rozpoznávání hlasem a věnuje jí několik minut, tak naopak si velmi brzo zvykne na tuto technologii. Čili je to skutečně jednoduché? Je to velmi jednoduché aplikace, která dnes byla představena, tak se spouští jedním tlačítkem, mluvíte přirozeně, tak jako kdybyste mluvil s jinou osobou. Slyšeli jsme, že tedy bude zdarma pro běžné občany. Znamená to, že tedy vydělávat se bude na těch firemních zákaznících? Určitě. Slyšeli jsme také, že ta aplikace má omezení na krátké SMS zprávy, na Facebook, na Twitter. Vedle toho existují aplikace profesionální, které už dnes se používají také v České republice. Jsme tedy v České republice pozadu, co se týká těchto technologií, nebo držíme krok se světem? Já bych řekl, že Česká republika je špička v technologii rozpoznávání hlasů. Máme několik, řekl bych, světově významných univerzit, které se zabývají touto technologií, ať už je to univerzita v Liberci, velmi úspěšná, nebo v Brně, nebo v Plzni. Všechny ty univerzity dosahují vysokých výsledků a rozpoznávání češtiny je dnes srovnatelné i s cizími jazyky. Právě čeština, napadá mě, že čeština je poměrně složitý, komplikovaný jazyk. Není to problém pro tyto technologie? Je skutečně spolehlivé rozpoznat češtinu pomocí podobných technologií? Tak samozřejmě je to složitější, jednak protože téma, které v angličtině popíšete 50 000 slovy, tak pro češtinu potřebujete 1 000 000 slov, protože čeština nemá pevnou skladbu věty, takže ten systém, mobil nebo počítač neví, co člověk dopředu řekne, ale už dneska technologie dosahují úspěšnosti 95-98% pro určité skupiny uživatelů, takže myslím si, že už dnes šetří čas. Skupiny uživatelů. Zmínili jsme tedy, že tato aplikace je vhodná spíše pro krátké zprávy, krátké e-maily. Nicméně, jaký je ten potenciál, nebo jsou jiné technologie, které zaznamenávají třeba i delší texty, kde je možné uplatnění? Tak existují technologie, kde je možné diktovat. Jsou to technologie, které se používají tam, kde dost často se vytvářejí psané dokumenty. Takže jsou to lékaři, kteří popisují snímky, jsou to soudci, advokáti, překladatelé, novináři. Všude tam už je pro češtinu technologie uvedená na trh. A je to skutečně už i v Česku tedy rozšířené? Myslím si, že v Česku už jsou stovky uživatelů technologie na rozpoznávání řeči a myslím si, že i tato mobilní aplikace během několika dní si najde nejenom stovky, ale tisíce uživatelů. Dočetla jsem se, že je možné tato technologie i využít v automobilech nebo při GPSkách. Jak? Vysvětlete nám to. Tak zrovna dnes jsem hledal jednu adresu a tak jsem mluvil do telefonu, do GPSky ovládané hlasem a šla kolem nějaká paní, říká, tak tato ulice je vedle. Takže dneska velmi jednoduše nadiktujete ulici, číslo domu do aplikace a ona vám propojí s aplikací, s GPSkou, s mapama. Je to úloha, řekl bych, technologie, která je běžně dostupná. Už se dá s tímto pracovat v češtině. To je tedy hlas. Slyšeli jsme také v reportáži, že je možná komunikace očima. Jak to vidíte, je tady ta budoucnost, nebo kterým směrem se budeme ubírat? Já myslím, že je možná komunikace očima, ale přesto si myslím, že komunikace hlasem je určitá přirozená komunikace lidská, dokonce přirozenější než psaný text, takže dávám větší ambice, nebo myslím si, že komunikace rozpoznávání hlasů bude daleko rychlejší a bude se víc využívat. Bychom se naučili psát úplně. Petr Herian, ředitel společnosti Newton Technologies. Díky za návštěvu. Taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.